Já jsem Jidrašky a vítám vás u prvního videa a dnešní video je nakupujeme svídroušky. Tak a teď jsem si koupila za 1 korunku tyto svíšátka. Tak a tohle je můj krám. A jdeme do něj jako nějak, a jdeme do toho krámu jako nějaká kráva. Dobrý den. A jdeme. Jsem se vrátila z krámu, no a koupila jsem si tohle, nějaký mejtinčí na vole. A bylo to moc drahý. 2 koruny, dámy a pánové, 2 koruny. No a je to na mě moc a víte, já jsem takový pezďák, našel jsem 2 koruny, tak je to na mě moc. Tak a teď si jdu lehnout. Tak, no tamhle vidíte strašně bohaté lidičky a já jsem takový pezďák, takže já jsem lehnout. To je kráva. Kráva. Krávo. Tak hlavně babi. Ty krávo. Jedlo. Na tu babu. No tak si lehnu a jdeme špínkat.